Až nečekaný zájem studentů přitáhl seminář Urbanistická a architektonická kvalita a udržitelnost projektu Regenerací. Projekt v rámci partnerství pro české brownfieldy, který uspořádala Fakulta stavební Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity, byl totiž postavený na dobrovolné účasti. Jedním z cílů projektu je vyprodukovat studenty s nějakým know-how v oblasti regenerace brownfield. Projekt je velmi zaměřen na studenty a studenti se mohou zapojit do projektu jednak absolvováním krátkodobých praxí, dále účasti na semináři, případně účasti na workshopu, nebo se můžou zúčastnit všech tří těchto aktivit. Brownfield, z anglického hnědé pole, je obvykle opuštěné území s rozpadajícími se obytnými nebo průmyslovými budovami nebo také nevyužívané dopravní stavby. Jen v Moravskoslezském kraji je takovýchto nevyužitých ploch zhruba 40. Řekněme, že velká část průmyslových nemovitostí, které byly opuštěné, se postupem času rekonstruovala, ale stále jsou velké areály, které zůstávají bez zásahu, bez obnovy a města se nám rozrůstají dál do volné krajiny. Tyhle areály dál chátrají a pro města a i malé obce představují problém. Brownfieldy se mnohdy vyznačují obrovskými rozměry s velkou ekologickou zátěží, což přitahuje negativní sociální jevy jako bezdomovectví nebo kriminalitu. Někdy to jsou však technicky a kulturně cenné budovy, které se pyšní unikátním technologickým vybavením. Právě seminář Ostravské stavební fakulty Urbanistická a architektonická kvalita a udržitelnost projektu Regenerací a následné workshopy a praxe by měl studenty připravit na řešení problému s brownfieldy spojenými. Celkově jsem si udělal lepší pohled na veřejný sektor. Vždycky jsem na něj měl takovej spíš negativní vliv. A právě teď jsem byl v Ústí na magistrátě a úplně se mi to otočilo. Nikdy jsem nechtěl pracovat třeba ve veřejném sektoru, ani mě to nenapadlo, ale teď bych klidně šel. Seznámil jsem se s prací na úřadě v administrativě, absolvoval jsem praxi na magistrátu v Ústí nad Labem, což nikdy jsem takovou zkušenost vlastně nezískal, takže toto bylo určitě svůj osobní jakýsi posun v praxi. Budoucnost brownfieldů je v jejich regeneraci, která zvýší jejich přitažlivost a hodnotu pro investory na úroveň, kdy mohou přímo soutěžit s výstavbou na zelené louce. Dostatečná nabídka z rekultivovaných areálů tak pomůže snížit zbytečné zábory půdy pro investice na zelené louce, které jsou v rozporu s principy udržitelného rozvoje. Zajímavé byly pro ně ty brownfieldy, které byly v dobrých lokalitách a ty jsou pro ně zajímavý pořád. Problém je vždycky s těma, s kterými asi neví, co na jejich místě bude. Některé, které jsou v opravdu špatných lokalitách, takzvaně spadnou sami. Ale i to by vyžadovalo nějakou veřejnou pomoc, protože to představuje jistá nebezpečí. Ale pak jsou ty, kde třeba to, že se investorům aktivně nabízejí, tak znamená, že investor se třeba zamyslí nad tím, jestli není lepší budovy rekonstruovat, než stavět krabici na zelené louce. Semináře, workshopy a stáže v rámci projektu Partnerství pro české brownfieldy Fakulty stavební Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity za půl druhého roku absolvovalo už více než 150 studentů. V nich se seznámili s obecnou problematikou brownfieldů, PPP projektů, tedy poskytováním veřejných služeb prostřednictvím spolupráce veřejného a soukromého sektoru, nebo právě znovuoživením udržitelnosti a trvalým rozvojem bývalých průmyslových zón. Udržitelný rozvoj a